Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Hněnička. Petr Hněnička, pokud byste to nevěděli, je poměrně zkušený a poměrně frekventovaný herec, dokonce i v takových zvláštních disciplínách, že je hlasem Českého rozhlasu, protože má krásný hlas, jak za chvíli zjistíte, on když mluví, tak máte pocit, že někde hraje rádio. Ale teďko nedávno měl premiéru seriál, kde hrál titulní roli ještě s jedním kolegou, dá se říct, poměrně strhujícím způsobem. A i ten seriál, aspoň jak já jsem ho viděl, je vynikající. A moc vám k tomu musím gratulovat. A je to obdivuhodný a je to nad naše obvyklé poměry vynikající výkon. Po všech stránkách, včetně teda režie a střihu, kamery a podobně. Všechna čest, pane. Jejda, no to jste mě teda zrovna takhle zazděl na začátku. Já se asi budu červenat, nevím, co na to říct. No, proto máte ty fousy, to nebude vidět. Ano, to je... To mám, protože jsem ještě na poslední chvíli slíznul smetanu, ale já každopádně moc děkuju. Ne, to je úžasný. Já si toho samozřejmě velice vážím a vy to jako herec musíte vědět, že ne, to jsem... tohle slyšet od někoho je velice příjemný. Ne, to je, to je, ale je zcela zasloužený a nejen ve vašem případě i pana kolegy v té druhé velké roli. To je taková... I pana režiséra teda s dovolením. On totiž herec, to jsem vám zrovna chtěl říct, co si o tom myslíte. On herec je závislý na režisérovi. Ano, já si myslím, že moje postava, nebo to, co teď vy jste tady tak hezky zhodnotil, jak jste mě pochválil. Tak objektivně. Je samozřejmě zásluha spousty lidí. Ale jestli ještě dovolíte, protože já bych navázal na to, když vy jste mě udělal teď takovou radost, a vy to musíte vědět, že to hercům dělá radost, když jsou pochválený, tak já bych vám takhle něco mohl jako zase vrátit. To byste byl hodnej teda. Jo, ale teda možná vás to nebude zajímat, ale já jsem si rozhodl, že vám to řeknu. Já jsem byl teď minulý týden se svým děvčetem v Římě. Poprvé v životě jsem byl v Římě, bylo to krásný, 4 dny jsme tam byli a zažívali jsme tam krásné věci, viděli jsme ty nádherné památky a tak dále. Druhý den jsme potom se trošičku zdrželi díl na hotelu, takže ten plán se nám trošičku naboural, vyšli jsme už, prostě jsme chtěli jít jinam, chtěli jsme jít ke Koloseu, ale říkali jsme si, že no pojďme se podívat ještě jednou na Petrský náměstí, na Svatopetrský náměstí, jestli tam náhodou už není menší fronta, že bychom se podívali do baziliky. No a přišli jsme tam vlastně v čas, který byl náhodnej. Vlastně celý to bylo náhodný, protože jsme měli být v tu dobu někde jinde a potkali jsme se tam s papežem. Na tom měl nějaký, tam měl výročí, zvolení a tak dál. Já to zkrátím, prostě byl jsem nadšený, další bonus, takový zázrak, potkali jsme, prostě to si nevymyslíte, že jedete do Vatikánu a potkáte se prostě s papežem, i papamobil jsem viděl. Bo takhle, viděl jsem papamobil i papeže, jako v obráci. Takhle, vy jste předtím pili, než jste šli do... Ne. Právě, že to bylo všechno takhle. No a v tu chvíli jsme byli tak jako v takové euforii a říkáme si, no to je prostě, to je až zázrak, nádherný prostě a to už nic nemůže překonat. Ano. A ono jo. Víte co, ještě ten den mi volali, abych přišel k vám do pořadu. Jo, prosím. Jo. No. Vy jste to myslel dobře, ten příměr jste udělal pompézní, ale já čekal tu odměnu jinde. Já myslel, že když jste se potkali s papežem, že se ptal, co dělá Honza Kraus. No a jakmile se na mě neptal, tak jsem už byl trošku zklamaný. On nemohl tušit, že se budeme znát. Jo, to je možný. Poznali až teď. Jo, to je pravda. Prosím vás, ale jedna věc třeba mě hrozně zaujala v tom seriálu se hodně kouří, což je správný, to je taková dobová značka. Já to výborně pamatuju, protože jako malé dítě jsem jezdil jako malý herec dětský v autobusíku malým, kde se tak kouřilo, že my malí děti jsme tam kuckali a ty kuřáci dělali, co furt kašleš tady ty? A ten seriál mě to připomněl, ale vy prý jste nekouřil předtím? Ani potom, já jsem nekuřák. No tomu nemůžu věřit, protože vy jste tam kouřil velmi jaksi profesionálně. Já jsem za to dostal zaplaceno. Takže... Ne, ale vy jste vyfukoval nosem. Ano, já jsem skutečně kouřil.
Ne, to není možný, že byste se to naučili jenom pro film tak pěkně kouřit. Jako to mělo rutinu, to mělo úroveň, to mělo jaksi ten pohyb. Já znal pár lidí, kteří hulit nikdy neuměli, to drželi jak prase špičku. Vy jste měl takovej velmi rutinovaný, já jsem si říkal, ten hulil určitě. Ne, skutečně jsem nikdy nehulil, ale vzpomínám si na Damu, když jsem ještě chodil, tak jsme měli ten čas po večerech chodit do těch restaurací, no, kde se ještě tenkrát kouřilo. A s mým spolužákem Michalem Novotným nás strašně bavilo pozorovat ty lidi, jak kouřejí. A to je úžasný, každý má svůj styl, každý má držení cigarety, to zapalování je jiný. A já už tehdy jsem se to vlastně učil, takže jsem měl kam sáhnout v tomhle. Já jako dítě jsem taky to sledoval jako vzory a pak jsem to napodoboval, ale třeba vyfouknout nosem a takový, to už byla jako vyšší dívčí trošku, a nebo koutkama na každou stranu a takový jako ozdobný dýmení. Jo, a říkal jsem si, tak mi neříká, že se to učil na tu roli. Ne, je skutečně je to tak, ale to jsem neskoušel, to je dobrý, to bych mohl použít. Počkej, ještě. Já tady mám někde cigára. Jo, dáme. Já je tady někde, jsem si nechal připravit, jo, tady je mám. Já jsem si říkal... značku? To ale vystřihnu, ale já nekouřím už dneska tyhle cigára. Já kouřím ty elektronický, to je všechno jedno, ale... Tak si dáme spolu cigáro. Tohle si chcete, tak můžem. On je prej nekuřák, já jsem kuřák. Teď se rozkašlu a já jsem trošku teď nachlazený. Pardon, zvukaři. Já jsem teď trošku nachlazený, to možná to bude už, pak nic neřeknu. Ale ne, to počkejte, ne, mě zajímá jiná věc. A teď ukažte, jak umíte, vypouštět to nosem. Nosem. Kdybych ještě něco říct. Jo, vy to jako podržíte si, jo. No, podívej. Co je? Ještě jako mluvit se v tom musí. Ono to, občas na začátku, to musím přiznat. Ono to, bych to měl jako pan Markovič takhle, bych vám to nepropálil tady taky. No to, když propálíte, tak jdeme oba hned domů. Jo. Ne, ale rozumíte? Vy to, jak to držíte, jak to klepete, to je jako prostě rutiné. To je Markovič. Markovič ve mně. Markovič ve vás. Tak jste si ho nastudovali. Mně to přijde skoro nadlidský. On kouřil hodně, to ano, se o něm ví a je to jeho poznávací znak vlastně. Ale na druhou stranu, to já takhle můžu koukat na někoho, tak něco se nemůžete tak naučit napodobit, jako jste to měl, ale že to působí tak rutinovaně, tak zkušeně. Já už jsem pak nevnímal ani o čem to, já jsem koukal, jak to kouříte. To mě mrzí, ale ne, to já mám zase tohleto rád. Třeba když se něco jako, ne tohle, ale že to když si se jako... To si konečně můžeme zakouřit, taky to je... Já si myslím, že... To asi stejně budete muset vystřihnout, že jo? Protože tohle to nemůžete... V týhle posraný době, že jo? Tak no. Snad jsou vytnutý hlásiče. Ne, prosím, já vám chci říct jednu věc. Kouření škodí zdraví, jo? No. Opravdu, kouření škodí zdraví. A nekuste, ne, to nezdraví. Ale to my nezdraví. To tady máme jako v rámci herecký studie. Ještě to budou závidět. Tohle to mi budou kamarádi závidět, kuřáci. No to bude. Že, a budou tam mě nenávidět, že já jako nekuřák jsem si mohl nejenom v divadle, ale a v televizi, ale i s vámi. No, já vím, ale já vám to nevěřím, že jste nekuřák, i když to říkáte, proč byste mi kurva lhal? Ne, tak... Proto vidíte, že jsem řekl, připravte mi cigára, přijde měnička, já si ho musím vyzkoušet. To není k uvěření, protože já myslím, že není v české kinematografii role, která vykouří víc cigár, než vy v tom seriálu. To myslím, že není. No nevím, možná ne, to, tak... to jsem si skoro jistý, protože já ty kuřácký věci sleduju. A já už to teda típnu. Jo, jsem zvědavý, jak vy to típnete. Jste... Takhle, že jste jako výborný herec, to je pěkný, ale vy jste šíleně talentovaný kuřák. Děkuju. To je další vaše velká přednost, prosím vás. A ještě mě řekněte, to mě taky zajímá. Pan režisér Soukup, on tady byl. Byl tady? Ale já k němu mám taky obdiv, já viděl vlastně všechny jeho věci. Já myslím, že to je vynikající režisér.
Já si to myslím taky. Já, když jsem se dozvěděl, že to režíruje Pavel Soukup a přečetl jsem si ten scénář, tak jsem byl tak nadšený, že jsem si strašně moc přál, abych to dělal a vidíte, povedlo se to. No ale teďko ta druhá zajímavá věc. Vy jste vlastně hlasová hvězda současně. Jste hlas Českého rozhlasu, že jo? Radio jako žurnál. Oficiální. Ano. No. Ale vy máte krásný hlas teda. Děkuju. Takovej rozhlasovej. Proto jsem točil Markoviče právě. No, no ale vy zníte jako rádio samo už, ale v dobrým slova smyslu. A pak jsem koukal, že načítáte knihy a hry a tam jste dostal různý ceny, vyhrál a já nevím co všecko. No ono s tímhle hlasem, to je brinkačka, ne? Já nevím, to je, já jsem rád, že se můj hlas líbí, že je obsazovaný a vybíraný, ale je to taková věc, kterou já jsem nějak neovlivnil. No ale tak tenhle ten úspěch, tak to vás musí samozřejmě posílit, ale hlavní věc je, že ten úspěch je vlastně, díky bych řekl, opravdu kvalitní věci, která má parametry, která tady moc podobných věcí nemá. Děkuju ještě jednou, já rádo se to poslouchám. A vy už jste toho hrál dost, ale tohle bych řekl, že bude mít dopad na tu vaši kariéru v tom nejlepším slova smyslu. Teď bych si přál, abyste zbytek už všechno obsazoval jenom vy. A dělá ty projekty další a... Takhle, že by pak jsme se tady úplně zlněničkovali jako. By nebylo ani pro vás dobrý. Ne, ne, to... Ono to pro herce není tak dobrý, když je pořád všude. Kramár má výhodu, že má dvě země, no. Ale když jste v jedné zemi, tak už je to pak moc. Ale já myslím, že řekněme si upřímně, spousta herců nikdy za sebou takovouhle roli mít nebude. Ne, protože by jim to třeba ani nešlo. Nemají taky štěstí. Štěstí jsem měl taky, samozřejmě. A to je krásný, ale... Vážím si toho. Je to štěstí i pro diváky. Je, tak to mám radost. Teda, je to štěstí i pro diváky? Je. Petr Měníčka.